Před 30 lety končila dostavba sídlišť na okrajích Prahy. Režim už dál v těchto místech nic budovat nechtěl. Místo toho se zaměřil na širší centrum. Panelové domy tam měly nahradit ty historické. A i proto se mladí architekti začali dožadovat jiného přístupu k výstavbě a hlavně k záchraně památek. V září 1989 pod rukama těchto mužů vzniká 790 nových bytů na sídlišti Poděbradská. Přestalo se černit. To znamená černit. To jsou takový ty kličky, které se prováděly, aby se nám vylepšily výplaty. Kritický tón reportáže staré přesně 30 let upozorňuje na problémy tehdejší výstavby. Tohle sídliště ale má být jiné. Je zatím jediné v Praze, kde se koncem roku projdete ulicí a v přízemí domů budou výkladní skříně obchodů a služeb. Prostě živá ulice, tak jak ji známe z centra města. Dnešní pohled živou ulici rozhodně nepřipomíná. Vidíte, že tam zbyly jenom dveře, schodiště někdo uříz a sešrotoval. Pro Ivana Hnízdila to byla první samostatná práce. Už rozpracovaný návrh sídliště převzal po kolegovi. Právě tenhle atypický dům a kulturní centrum jsou ale jeho dílem. Jinak předpisy zavazovaly k jedinému cíli. Stavět rychle a levně. Diktát jedné panelové technologie, která nebyla schopná reagovat na proluky, různé atypické malé zástavby. O to víc mladou generaci architektů a urbanistů překvapily plány tehdejšího režimu začít stavět paneláky uvnitř města. Zbourá se stará část domu, nejsou to teda slamy, pouze je to zanedbaná čtvrť. Nemizely jen tyhle žižkovské domy, ale taky další památky. Sílil odpor místních i architektů a přidali se veřejné instituce. Památkáři se ozývali, klub za starou Prahu a tak dále a začalo to být skutečná jakoby výzva komunistickému režimu. I to pak přispělo k převratu. Člověk, jak jezdil na ty kontrolní dny stavby, tak vlastně s tou trikolorou, tak ze začátku jsem byl ojedinělý. Ale tak ty lidi začaly přibývat. Sídliště Poděbradská se tak kolaudace dočkalo až po revoluci. Kvůli následné privatizaci tu třeba svému účelu nikdy nezačalo sloužit kulturní středisko. Obchody naopak místní využívali, dokud na konečné metra nevyrostlo obchodní centrum. Tu aktivitu vlastně odsáhli. Právě Ivan Hnízdil navrhl zanedbanému sídlišti novou tvář. Jeden dům už je dokonce má. Zeleň, která teď prorůstá chodníky, by v budoucnu měla pokrýt i střechy. Tehdy revolučních obchodů v přízemí. Tereza Stárková, Česká televize. Čistý zisk banka spořitelen v Česku za první pololetí vzrostl na víc než 45,5 miliardy. Proti loňsku je to o miliardu a 700 milionů víc, data zveřejnila Centrální banka.